Dobrý den, jmenuji se Jan Smolík, je mi 19 let a pocházím z Prahy, kde momentálně studuji závěrečný ročník 4. gymnázia. Ve svém volném čase rád sportuji, fotím s dronem, věnuji se akciovým trhům a kryptoměnám, či čtu knihy o seberozvoji. Sám se hodnotím jako veselého, komunikativního, cílovědomého a přátelského člověka. Mí přátelé jsou pro mě velmi důležití, když se jim tady snažím být oporou. Dobré vztahy jsou pro mě prioritou, to je důvod, proč se snažím v každém kolektivu udržet. Mezi mé další zkušenosti, které jsou nejen pro mého podnikatelského ducha podle mě významné, patří určitě budování různých účtů na sociálních sítích a účast na zájezdu do Finska v rámci projektu Erasmus. Ve Finsku mě nadchl tamní způsob výuky a snažil jsem se najít něco podobného u nás. Před rokem jsem narazil na obor inovativní podnikání, který představuje přesně to, co jsem hledal. Podnikání mám vztah už od malička. Pocházím z podnikatelské rodiny a tak vím, že to není nic snadné. Před 3 lety jsme s kamarádem založili projekt, který měl za cíl ukázat turistům Prahu z jiného úhlu pohledu. I přesto, že tento projekt nakonec nebyl úspěšný, odnesl jsem si spoustu cenných zkušeností, získal nové dovednosti a také objevil vlastnosti, které se potřebuji zlepšit. Občas jsem byl poněkud unáhlený nebo netrpělivý. Tento projekt mě naučil se na věci dělat více s rozvahou a nadhledem. Váš obor mi přijde skvělý v tom, že zaměřený především na praxi. Založení reálné firmy spolu s dalšími stejně motivovanými studenty mi přijde jako ideální způsob získání cenných zkušeností a dovedností. Mojí motivací je stát se úspěšným podnikatelem, který dokáže dosahovat svých cílů. K mým předpokladům pro váš obor patří nejen komunikační schopnosti, ale zároveň i chuť dotáhnout věci do konce. Věřím, že bych svému tým byl pevnou oporou a dokázal svými nápady pomoct řešení problémů. Doufám, že se vás zaujal tak, jako váš obor zaujal mě a čím se na svým setkání. Děkuji za pozornost.